Toto i další videa mohla vzniknout mimo jiné díky mým členům. Jména těch z vyšších úrovní vidíte právě na obrazovce. Děkuji. Dámy a pánové, já jsem Préza a tohle je Lily. Ne. Tak prej ne. Dámy a pánové, blíží se 13. SMS a to by mělo být něčím speciální. Čím by mohlo být speciální? Co třeba tím, že byste ho vybrali vy? No, z těch všech 12, které už vyšly. Takže utíkejte si poslechnout všech 12 SMS. Ku pomoci vám může být seznam, který najdete dole v popisku, popřípadě v připnutém komentáři nebo na konci tohohle videa. A až si všechny ty SMS poslechnete znovu, tak dejte like těm, kterým jste z nějakého důvodu nedali. Nesoudím vás. A napište pode všechny komentář, byl jsem tu zas. A pak se vraťte sem. A dejte like, pokud jste mi ho z nějakého důvodu po tohle video nedali. Stále vás nesoudím. No a potom, až budete mít poslechnuty všechny SMS, které vyšly, tak v tom komentáři nebo v popisku najdete hlasování. To rozkliknete a vyberte si spoza těch 12 epizod tu, která je vašemu srdci nejbližší. No a za týden, plus minus 13. v pátek, o půlnoci tohle hlasování skončí a ta epizoda, která bude mít nejvíc hlasů, bude natočena znovu. Velice speciálně, máte se na co těšit a vyjít by měla do konce tohohle měsíce. Tak jo, to je asi všechno, takže ještě jednou malá rekapitulace. Dole v popisku, popřípadě na konci tohohle videa, nebo v připnutém komentáři, máte playlist všech 12 SMS, které zatím vyšly. Poslechněte si je, anebo pokud máte pocit, že už teď víte, která epizoda je nejlepší, tak jděte rovnou na hlasování, které také najdete v popisku, anebo v připnutém komentáři, a tam hlasujte pro jednu, podle vás, nejlepší epizodu. A ta nejlepší 13. v pátek příští týden, 13. listopadu, tak ta bude vybrána pro nové natočení. To je všechno, dámy a pánové. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, nebo že se vám alespoň líbí ten nápad a hlavně doufám, že se vám bude líbit to, co z tohohle vznikne. Protože to, co je tady, zní fakt dobře. A doufám, že to bude i znít dobře ve skutečnosti. Nicméně tohle je všechno, mějte se krásně a dobrou noc. Sonja, hej, co je? Proč mě přivazuješ? Asi mě chce znásilnit. Prej mám vypnout mobil, tak zatím, papa. WTF? Pepo? Ano, zlato? Líbilo se ti, co se stalo v mé dodávce. A jo, je mi 40. Už jdu přes ten les. Tak dávej pozor, dějí se tam neobvyklé věci. Nějaké kriky jsou tam slyšet a tak. Jako kdybych šel lesem a najednou slyšel kriky, tak mě to asi taky vyděsilo. Vědět, co to je. 666 je ďáblovo číslo. Kate, tak to nechápu. Já mi plačící smilík, který vše vysvětluje? Protože ďábel je vládcem země neskutečného a nekončícího zármutku. Nicméně Kate to očividně nestačí, protože píše, jdu si to najít na internetu, naštvaného smilíka, když mi to nechceš říct. OMG. Jsem vadná 10 pro. Ale ona ta cesta je nekonečná. Ach ty děti, jejich rozhledy. Je šílený. Já ti to říkala. Vrať se do bytu. Já už nemůžu. My už jedeme v autě do kina. Když tě vezou v divný dodávce, komu zavoláš? K roditelům obsesivně kompulzivních Jirků! Já se půjdu schovat do prádelny v přízemí, snad to stihnu! Přesně tak, běž se schovat co nejblíž těm dveřím! Ne, je mi teprve 14. Ne, je mi teprve 14. What the fuck? OK, beru zpět. Přestávám si myslet, že dokáže vnucovat lidem myšlenky, ale spíš je opravdu předpovídá, protože... Proč by se jí sakra jinak ptal na to, jestli chce víno a pak by jí vnutil to, že jí je teprve 14? Ahoj. Fuj, dědek! Okay.